Tak jo. Ladies and gentlemen, já vás vítám u další epizodky. Točím, hrají Minecraft se svými fanoušky. Dneska tu máme fanouška s jménem, neboli s nicknamem Pan Buchta 2006. Znazdárek. Neboli já mu říkám prostě Buchtič. Buchtič si dneska vybral zajímavou minihru. Nechtěli jsme dávat jenom takový ty stereotypní hry, jako je Skywars, Bad Wars, ale dneska si dáme Build Battle, ale týmový, ve dvou, takže uvidíme, jak se naše mozky propojí a budeme se snažit postavit to nejlepší dílo. Hurikán? To si děláš srandu. No hele, ne, ale... hele, mám nápad, ty postavíš, uděláme tady silnicu, doprostřed, postavíš nějaký domky kolem silnice a uděláme, že ten hurikán třeba jeden už trošku ničí, víš co? Prostě tornádo, nebo tak něco. Že ho trošku, jestli to může tak říct, rozežírá. Jo, ale já si myslím, že hurikán je něco jiného než tornádo, ale uděláme prostě tornádo, protože hurikán je prostě vítr, který byl prostě hrozně silný, jenže jako není nějak jako, že bys ho dal vytvořit, se dá, že jo. No jistě. Ale hele, uprostřed dáme to, uprostřed to zničíme a dáme tady andezit, poliš. Jo. Dáme 3 jenom, to bude stačit. Jo, jo, to je akorát, no. Až to bude nakonec? Asi jo, nakonec to dáme asi. Nebo nemusíme, nemusíme. Nebo jo, no, už to udělá, už to udělá. Jo, dá. Jo, jo, tak doděláš to? Jo, tak jo. Já to dodělám a ty... Pruhy, já ty pruhy udělám, pruhy. Jo, dobře. A ty zatím asi začni stavět třeba, já nevím, tady udělej jeden dům, tady druhé, nějaký prostě jenom menší. Menší domečky. Menší obyčejný takový, jo, protože vzadu dáme třeba stromy okolo. Ty vole, to bude domeček, že bych v něm bydlelo i 5 prasátek. Proč 5? Protože jsem zapomněl, že byly 3, chápeš? Chápu. No já to už dostavovávám asi pomalu. Finishu. Finishuješ? Finishím. Ano, finishím. Tak, tady dáme takový. Aha, Fuh, docím zajímavý. Aby jsme se víc nepiplali s týma barákama, než s tím hurikánem. No. Tyhle už je jenom 4 minuty, se dá říct. To je neblbý asi. Tady bych možná dal tady ty 2 domečky. Jo, a ten třetí uděláme už ten rozbité. Jo. Možná takový trošku poničený bych tady ty udělal. Ne, ty bych ještě nechal, jakože se k ním teprve blíží. Jo, tak jo. Můžeš to zkusit, jo, to byl spavučin. Jo, spavučin, kámo. To by mohlo být dobrý. To by mohlo být lepší, no, spavučin možná. No počkej, jako zarobím, ale tady ten, jak bych chtěl zarobit. Prostě udělej barák, no má je hezké. Máš na to 2 minuty nějaké. A že ho prostě trošku rozbijem. Jo. Chci postavit pořád prostě full dům. Tak já se s tím prcat nebudu, prostě udělám, hele, zdi. Ukraj to. No to nevím, jestli vyhrajem, jsem na hurikán tady. Snad se to příště poštěstí, aby něco lepšího, protože hurikán to nebyl lehký. Very good weather. Tak, prostě už takhle to dodělám, ale dobrý. Tak to vyplním, s tím sklama se už prcat nebudu. A rozebíráme, jo, už trošku ničíme. Oh, ale to nevypadá špatně, to nevypadá. Ještě nějaký sklad do toho dám. Tak, dobrý, já bych řekl dobrý. O, hotovo. Ty vole, no. Já bych řekl, že dobrý, jako, já si myslím. Jako, hele, špatný to není. Jo, on udělal takový efekty jako božku a takový, jo. To není špatný. No, nevypadá to. Asi nice, dám to nice. Ten hurikán dobrý. Ten hurikán nahoru v pohodě. Not bad, not bad. Not you. To taky ne. Ty vole, auto okay. A tak to není špatný, to dám asi OK. Nebo jako to vypadá jak mísa na cereály, je ten hurikán. Je to takový, dám OK. Tamten se mi líbilo něco víc. Jo, tamten byl lepší. Ukaž tady. No, měl stejný nápad s tou vesničkou, ale neudělal tady něco, že by to poškodilo, ale ten hurikán není špatný, jako. Jo, tak tornádo. To dám OK. Jo. Wow. Tak tohle je hustý, to dám nice. Tohle, hele, dobrý, s tímhle si fakt člověk dal asi práci, protože tohle... To dál. Nice. Jako hurikán, jako takový, jako hurikán ve vodě, jako takový tsunami, no. Asi jo, no. Hele, tohle já dávám bad, protože mně to přijde jako ze všech těch nic moc. Jo, právě, no. Právě to moc nepřipomíná mě teda, ten hurikán. Ale nechceme nikoho uražit. No, to ne. Tak a... To nevím, co znamená to na boku. To nevím, co znamená tady to. To teda, jako asi OK, jo, ale přijde mi to taky takový... Nejsou to blesky? Jo. Pádu, tady to na boku. Jakože blesky, jo, aha, blesky, to mě napadlo. Tak teď jdeme, hele. A jo, to je naše, ty vole, já říkám, koho to je. Koho to je. Ale já dám samozřejmě, že legendary, jo, to prostě je o tom žádná. Jo, tak tohle je bad, tohle je bad. Co to sakra je? To možná i ten hurikán ve vodě, co se mu dal bad, byl hezčí teda. No, tohle kdybych viděl, tak mu dám OK radši teda. Sakryš. Oberu to zpátky, tohle možná. No jako, možná tam trošku ten hurikán je, ale very bad, ale protože toto. No jako, já nevím, no, mně to nepřijde moc dobrý teda, tohleto. To je prostě, nevím, nějak rozpiplaný, tady láva všude a... No tak hele, o tomhle se bavit nebudem, jo. Tohle se mi taky třeba nelíbí. Lidi, vážení dámy a pánové, možná se mi zdáte, že jsem hrozně zlej na ty lidi, na ty, co stavijou, ale já prostě si nemůžu pomoct, mně to připadá, jak kdyby tohle, jak kdyby nějaký plínky, nebo nějaké prostě, nevím, jako... Právě. Mně přijde zrovna jako hurikán, co vyhrálo? Mí šestý, asi. Šestý. A tohle vyhrálo? To tak on to je ten dobrý, to že jsem si teda myslel, že vyhraje třeba víc teda s... Ten, takový ten větší, že? Takový ten z toho skla. I am happy today. Čest. Tak co to je? OK, dobrý. Čestka. Já bych, víš, co bych udělal? Já bych možná udělal čestku s pokladem, jako pokladovou prostě tu. Jako, že uděláme ostrůvek a tam trůla, jo, s pokladem, jo. No, nebo něco takového, nebo samostatnou. Nevím, jestli se to nemenuje po anglicky nějak jinak, ta truhla. Vlastně. To je treasure chest, ne? No jo, treasure, jo, tak to asi nic, no. To uděláme, mně se to líbí. Musíš to udělat? Jo. Tak jo? Tady udělám to, tady udělám na okraji písek, potom tam dám vodu. Možná bych dal tu chest, tu truhlu velkou a dal bych třeba do moře, nebo někam. Jo, chceš ji na ten ostrov dát? Jo, já bych ji prostě udělal tak, že uděláme ji na tom písku. A vedle bych udělal trošku díru a třeba, nebo bych vedle udělal to X, ne? Prostě červený, jak dávají piráti. Jo, a potom bych tam třeba dal piráta, kdyby byl čas. Jo, tam můžeme dát jenom třeba jenom lopatu, víš co? No nebo. No dobrý zase, až se mi tam vleze to X, vole. Nedělávej druhou vrstvu, už nech jenom jednu. Sorry, jako. Možná bych udělal i takhle spodek, aby to vypadalo. Tady nastavět? Tak to kávo je fel, jak až... Jo. Dožitě. Trošku fel, teda Fail, no. A vlastně fall i fail dohromady, taky to spadlo vlastně. To je pravda, to je pravda. Kokosy, nebo něco, roste to na palmách. Jo, počkej, jo, já vím, co myslíš. Ale to musíš použít z toho džunglový dřevo? Jo? Použil, jo? To tady. Mhm. Tak tohle. Vlastně v tom diamantu taky ty tečky, ne? Nebo... Tohle to tam dám. Jo. Kokonauty, kokonauty, nezabozor now, it is kokonaut. A sunny night is a kokonaut. Já to dám ještě takhle na listí, dá se to, se nedá dát ze spodu? To je škoda. Vypadá to dobře. Vypadá to velice dobře, nice. Možná ještě takhle ten záklop, dobře, já nevím, jak se to tady dělalo. Takový ten, víš co, takový to na zavření. Takhle no asi. No, jo, nech to takhle. Nice. Vypadá to dobře. Dobrý. Byla nahoru pěkně. Tady no, má taky, jo, piráta, no jasný, že měl, kámo, má ho dobrý, jo. Já dám OK, hele, to je v pohodě. Tohle má člověče hezčí asi než mý, ale on se fakt, on fakt nedělal ostrůvek, ale on fakt dělal spíš tu bednu s tím, no a já si myslím, že taky. Právě. Tak tohle, asi mě dáš za pravdu. Asi mě dáš za pravdu, buchtíč. Jakou pravdu, že to je. Že to je. A řekni to, neboj se toho. Už jsi prostě. Very bad! Pardon, ježišmarja. Co je tohle, ale kámo, prosím. Tak teď můžeš být sprosté, začni. Je to sračka. Dobře. Potleskáme mu, protože má pravdu. True and... Yeah, that's pretty true. Prostě obyčejná čtveratá šestka, no. Jo. To je docela takový, jako oproti ostatním je to docela i... Takový nic moc, no, popravdě. Not bad, not bad. Now you. Tak, tady, mně se zdá jenom, že se zvětšila ta minulá, jo? Jo, přesně tak. Minulá se o něco zvětšila. Minulá se zvětšila, no, o něco. Tohle je hezký, tohle si mi líbí víc teda. Ten nice tomu dávám, to je fakt hezký, no. Tady fakt je, víte, vidět, že ta česká je otevřená, takže to je úplně super. Jo. Musíš jít za něj. No OK. Já asi OK, protože to je takový... Prostě čestka s zlatem. Jako fakt... Lepší než takový ty klasický. Mhm. Hehe, boy. Pátý. Ale vyhrálo, jo. No tak jako ne, nedivím se, no. Bylo to dobrý. Jo. Light. Světlo. Ne? Jo, light je světlo. A co se pod tím jako představíš, jako, že udělám jako slunce, nebo jako já nevím. Light. Nebo možná třeba blesk a z toho prostě bude prostě vždycky jako, chápeš to světlo. Jo, jako takhle, jo. Jakože lighting, no, můžem třeba, no. Hele, tak uděláme barák zase a do něho mrdneme to, do něho mrdneme blesk. Chceš to? Jo. Tak dej asi normální zem a já začnu teda stavit. A few moments later. Já jsem s tím hodně spokojený. Dobrý, paráda. To je náhodou pěkný. Trošku creepy. Tak co? Druzí! Kámo! Jo! My jsme byli druzí! Ty vole, wow! Tak to byla pěkná hra tady to. To bylo pěkný. Vážení dámy a pánové, to bylo pro všechno, pokud se vám dnešní díl hraju z Minecraft s mým fanouškem, určitě zanechte like, dejte odběr či hezký komentář, určitě nezapomeňte sdílet toto video, pokud se vám to tolik líbilo a určitě se podívejte jak na můj Discord, tak na můj Instagram skupinku, nebo se můžete podívat i na TikTok channel, kde občas natočím nějaký to memes. To by bylo vše, a zase někdy nazdar. A samozřejmě děkuji Buchtičovi, že přijal pozvání, přišel a mohl si se mnou zahrát. Ano, děkuji za pozvání a mějte se.